Nemocnice Jablonec nad Nisou. Magnetická rezonance. Jablonecká nemocnice vybudovala z regionálního operačního programu NUC 2 Severovýchod nové pracoviště magnetické rezonance. Co bylo impulzem k realizaci tohoto projektu? Tak ty impulzy byly v podstatě dva. Za prvé to byla potřebnost tohoto nového technického zařízení a vyšetřovací metody a za druhé to byla vůbec možnost získat potřebné finanční zdroje z regionálního operačního programu. Přináší úplně novou kvalitu do možnosti vyšetřovacích metod jak pro naše zdravotníky, tak pro naše pacienty. Byla postavena vyšetřovna magnetické rezonance, kterou vidíme za sebou, s přístrojem. Potom byla realizována přípravna, ovladovna pro laboranty, kabínky pro pacienty a pracoviště pro lékaře. Magnetická rezonance nevyužívá radiačních vln, to znamená, že nezatěžuje pacienta radiační dávkou. Magnetická rezonance zobrazuje neurologická onemocnění, to znamená vyšetření mozku, vyšetření míchy a vyšetření páteře plotének. To představuje 80–90% celkového objemu vyšetření. Od zahájení provozu bylo na magnetické rezonanci v Jablonecké nemocnici provedeno 5220 vyšetření. Denně je zde při celodenním provozu vyšetřeno zhruba 20 pacientů. Projekt byl realizován od prosince 2008 do června 2009. Dotace z EU činila přes 39,5 milionu korun. V rámci projektu vznikla 3 nová pracovní místa.